Měl jsi někdy chuť s tím vším praštit, prostě tam odtud zmizet a už se tam nikdy nevrátit? Tady už prakticky nejsou žádní civilisti. Kdo má rozum, tak tady nebude zůstávat. Žít v neustálém strachu musí být strašně vyčerpávající. Ako vás osobně změnil rok vo vojnové zóně? Dá se zvyknout na vojnu? Humanitárna pomoc! Pokaži nám, Gospod, komu jechat, jakými putěmi jít. Jako je na tom morálka a nálada na Ukrajině? Lebo už to je tak zvykom, že Západ si tak fňuká, ale ta vojna je tam. A počemu na evakuáciu vy jak to nechcete? A kuda? Dareslo. Tato paní říkala, proč nás bombardují, nemůže pochopit, co se to vlastně stalo. Druhá paní hledá svého bratra, který zmizel. Druh můj, želatně, my u nás kavárný plán, щоб вас все-таки вывести отсюда. Jaká je tam teď situace? Zůstávají lidé v krytech? S kolegyní se vydáváme do rozbombardovaného domu, protože tam mohou být lidé.